Pomoc, pomoc, pomoc. Je, tak jdem. Zas ten výhled nádherný. Sexten, to je město. Sakra, rozhazují mě stopičky. A hopa! A Klárka. Ne, už jede. Se každou chvíli někde objeví. Jste tak hodný, že jste na nás počkali. Tam se nedá ztratit. Ne, Klárka se zasekla v potopce, prosím tě. Pojď, Dejte lišek k sobě, jak to vypadá na tom Facebooku. Ve přímo na YouTube. A děj hopa. No to bylo. No.